prostě Gary Fowl je to místní, nedokážou jít prostě po maximu, které sám budou zvolení v souhodně. Bohužel si člověk jenom nebyl, tak dodíme na hodně, máte se půjí kamily. No a lepší nic se stavíme, ale to se prostě úplně úplně bylo. Už stejné třídy, samozřejmě Super 2000, rozdíláme to furt. A děkuji, že to jsou nevidíme, jestli se bude možná. Ale pokud bych se jenom vrátil ještě k těm německým městům, tak aniž bych chtěl něco predikovat, tak se zdálo, že se předvádí v lepší světle. Happy to see you, and only one question as the other rivals, the Jan and you. What do you do for the first place this year on the Barum Rally? Because it will be a great challenge, I suppose. Yeah, I think both you and Jan both push very hard to win. I think we will do the same.
basically the weather condition is tricky. It's the winner is the one who takes the correct tire choice and not gets a puncture. So if it's dry, then it's all about pure speed and it's the quickest guy. Pro to první místo, ale že to bude samozřejmě velká výzva, že všichni chtějí být první, Juho, Honza i další. Takže čtvrtka se vydává ještě na chvíli odpočinku a pak budeme v opačném pozadí.
protože ráno jsem se díval na sítě. Thank you.
Já si říkám, že Maxi tam nemůžeme vůbec. Thank you.
jsem slyšel v té zatáčce. Pojďme! A jo, já byl šupofil. A teď vyletěl, tam by to měl někdo. Ne, tam to zavřete. Bacha, není vidět. Není vidět, bo, pozor. Marťas, vole, budeš v televizi, neblbni, nechoď tam, vole. Co jsou, já se nebyl, nebyl. Ale ještě honcečko stojí tam. Pojďme! Kurva, chlapi, proč se nemáte jenom jeden šrub? Ale to zvládnou, za dvě minuty to zvládnou. Kolik? Za dvě? Minuta 20 to tak zvládnou. A to je spoluvězdkyně, ne? Mm-mm. Je to spoluvězdek? Ne, no. Norové. Hrub, šup. Ne, a to chce fotit. Ty dá pistol. Prrrr. Pojďte. Tady zavře kapotu. Bum. Tak. Dekl, to bych potřeboval na tý Můnsku. Pojďme! Šup! Tě noha byla venku. Kolik? Prrrr. A teď mu to nechytne a bude. Tak mi to skurvený vonček. Napumpuj! Teď to říkal, že bude. Jedej! Thank you.
Ondra, říkal jsem.